tam běží doprava, věc na tu cestu. A jeden už proběh minimálně. Na kopec. Oba dva. Už se brání někdo. Počkaj, to běží. A jo, už na tom dvoře. Běží dál. Redneck, nechytil jedno. Rypa, pošlo. Nahoře. Bude kočko. Dead. Nice. A vedle něho. Já byl, no. Pravo. Dead. Nice. A dvě rány dvě hlavy. Aha. Jo, někdo, věž, podle mě. Je v vlaku asi. Ženská nějaká tu dropla. Ops. Čemu podle mě někde? Tady u toho vlaku. To dívala v Dark Side. Na těch schodech. Někde nahoru. Červené kroky. Okay. Proč je tu metr přede mnou někde? To se dropla přede mnou? Tak. Nějaký dřevěný krok tady byl. Druhý, ok. Jo. A nevím, jestli vevnitř nebo předem. Mm. Hit. Taky. Mars. Za náma, přímo tam, jak jsme přišli na draží, měřili na mě už. Hit, vlevo. Možná dead? Není dead, škoda. To jste budko někde nebo? Byli přímo na kolejích vlevo. Jeden byl vpravo, jeden vlevo za bednama. Vpravo za budkou. Vlevo je na... Nice. To byla ta ženská, vpravo je... Vpravo na cestě. Hit. Pod běží. OK. Hit. To fakt, jak to mohlo hitnout. Hit. To to běží furt někde. Hit, dead. Nice. Že přes kole je hren. Body bude za chvilku. Druhý tež, ta druhá je pozdější, tu chytnu mu jenom. Na stěhou kousek, tyjo. A sprinteři. No to možná neuvidím u těch vlak. Dead, jeden. Prostřed řeky, dead na kladách. Good. Druhý vzadu. Ok. Zaklada máš. Yep. A, devilové, no, to bude problém. Kurz zatím odkladám. Jo, ok. Jo, tam míří. Doprava. Škoda, kopec ho zachránil. No, oh, proběhl. Shit, to ten kopec až.
dám nahoru. Ne, je to mě. Ne. Pušujeme zprava. Stahuju se tak, ať mi pomůžeš. Přede mnou za kopcem. Přímo mě. Vlevo. Doleva. Hit. On hoří tam tu. Hit. Uvidíme jenom zbraň, no. Oh. Takhle na kopec. Hit. Z druhé strany. Dead. Nice. Proto. No škoda, mohli mi to dát blíž ta kulička. Ne, běží. Headshot. Mezi těma stromama. A tady někde kolem těch stromů. Plotu, jak kdyby, no. Dívá se. Bude ho zvedat možná rychle, ale... tam se nevidím. Má vyzvládá, ale mezi těma stromy už. No, za skin ta druhá si než. Červená celá. 4-1. Lobouka. Co to tak? Oh. Je. Někdo vevnitř. Mozin. Mám se zvedli, no, nechci se mi tam příliš rašovat. To neviděl právě ani. No, já jsem ho skoro sprknul. Trefil do hlavy. Jo, je tady, klečí před, na křižovatce přede mnou. Tam viděla mě asi. Doprava, zase ty stromy. Poklek ušla, no, asi ho bude zvedat teďka, jestli jsi mě viděl. Ok. Hit, přede mnou. Dead. Ok, to byly ty copy, ale nevím, jestli ho nezvedla samozřejmě. Jo. Ženská nějaká s kloboukem. V krauči, pak prošla a točila se zády za ten vás. To viděl úplně, no way, to se určitě pohledal. Sází. Ne, už zvedla se. Jo, už zvedla, no, shit. Příliš pozdě jsem tu doběh. Já jsem chtěl vystřelit, ale jsem se na nás koupil.
Jo, na blesky se tam je ten druhý a... Už nevíc. Jo. Pan tam, tam byl? Hit. A že to umřel. Jde to, barva. A, pod to. Easy. Čisto. Počkej, to se mi zabilo barva granátu, nebo co stalo? Asi jo, já jsem ho nehytl.